Radžníš, já vás vítám u věštírny a já jsem si tady dneska připravil dva balíčky karet z her o trůny, což je stolní desková hra, ale chodilo mi, že tentokrát tyto karty přizvu k věštění. Jsem sám zvědavý, do jaké oblasti nás tyto karty pustí. Samozřejmě jsou tematicky založené na knihách, takže nás to tam může svádět, pokud ten příběh známe, ale rád bych, aby jsme ty karty brali teď jako takové symboly vlastně toho skutečného života a s čím se vlastně můžeme potkat. No a řekněme, že tyto karty budou víc směřovat do toho praktického života, vyznat se ve vztazích. A já se tady budu teď chvilinku míchat ten jeden balíček a podíváme se na nějakou záležitost. Sám ještě nevím přesně, kterou. Ty karty nám to snad ozřejmí, i když tady budeme muset trošičku víc přemýšlet. Nebo aspoň já teda. Jak to vyložit na skutečnost. Necítím, že by bylo teď potřeba znát příběh Her o trůny. Mám za to, že nás budou vést ty jednotlivé informace v té archetypální rovině. Ještě mám míchat, dobře. Ještě teda budu míchat. Možná byste si mohli sepsat nějaké tři oblasti. Tři oblasti, tři lidi, tři situace, tři možnosti. A co k tomu máte vlastně vědět? Takže taková netypická věštírna. Zamíchat druhý balíček. Tak, teď ty balíčky takhle pěkně promíchám. Karet je tu požehnaně, některé se zdají být obráceně, ale nejsou, jsou to karty rodů. Ale že jich je, víte. Těch je. A to ještě nejsou zdaleka všechny. Tak, tady nám vyskočila první karta, jdem stranou. A teď já si ty karty nahrnu ke straně. Tak. Nuzný příspěvek. Takže v každém případě první karta poukazuje na to, že buď jsme očekávali, že dostaneme víc, nebo sami nemůžeme dát téměř nic. Když to vezmeme, týká se to skutečných financí, netýká se to tady nějakých citových záležitostí, je to čistě finanční věc. Je tady informace, noční hlídka není pyšná, bereme, co nám nabídnou. To znamená, neměli bychom být pyšní, ale měli bychom skutečně brát to, co nám je nabídnuto. Podíváme se dál. Podporování víry jako další karta. Podporování víry. A máme tady klíčová slova listina. A 7. Možná, že když dostáváme nuzný příspěvek, a týká se to té první záležitosti, tak to v nás vlastně podporuje víru v nějaké věci, v to, že se situace obrátí v dobré. Možná, že kdybychom dostali víc, tu víru bychom v sobě nenašli. Třetí karta,
navléci si čern. Tady vidíme dva muže z noční hlídky, kteří skládají přísahu. Svěřuji svůj život a čest noční hlídce pro tuto noc a pro všechny noci, které přijdou. Navléci si čern mi tady chodí jako ochranná barva. Jakože když si navléknu černou, ochraňuji se před různými negativními energiemi ze svého okolí. Možná, že pokud zažíváte nějaký nedostatek, pomůže vám být vděčný za to, čeho se vám dostává, obrátit se k víře, v dobré víře, že se věci změní ve váš prospěch a máte aktivně ochraňovat sami sebe tím, že navléknete černou. Dobře, tak to je první poselství. Druhá věc, druhá záležitost. Robert Baratheon, král, lord, a je tu určitý věhlas a je tady energie zastrašování, zastrašení nepřítele, zastrašování jako forma, jak získávat nějakou vládu, moc nad situací, jak ji mít pod kontrolou. Je tady informace, tlustý pravíš, takhle se opovažuješ mluvit se svým králem. Ach, proklatě nede, proč ty máš vždycky pravdu. Tady je vlastně vidět, že když získáváme nějakou moc, těžko se pak smiřujeme s pravdou a zároveň brojíme proti pravdě, a to tím zastrašováním. Druhá karta. Vypálení. A karta vypálení může ukazovat na skutečně nějakou osobu, která zastrašuje tím, že zničí naše nadějné vyhlídky nebo že zničí naše živobytí. Je tady energie toho útlaku a ten důvod, kterého k tomu vede, je ta moc, kterou ten člověk má. A pak tady máme zbraň, vrhací sekeru. Tedy já se nemám nechat zastrašit v té dané záležitosti, mám se vlastně postavit té energii. Tak, markujeme se na třetí záležitost. Já myslím, že se to poddá, tyhle ty karty, i když jsou hrací, nejsou vykládací. Tak uvidíme, tady mi teď jedna spadla na zem. Mistr našeptávačů. Mohl bych ti o tom eunuchovi povědět věci, při kterých by ti stydla krev v žilách. Velmi strpisel. Tak, zdá se, že tady máme mistra našeptávače, tedy někoho, našeptávačů, tedy někoho, kdo je velmi zdatný v tom tahat nitky v pozadí. Možná se to týká právě té osoby, na které se ptáte, nebo tato osoba hraje důležitou roli ve věci, na kterou se ptáte. A zbraň. Máme tady rlor. To je jako meč. Zbraň, která je tady příznačná v obou kartách. Zdá se, že tou největší zbraní je tady právě to vědomí, kdo je s kým, kdo spojen a jakým způsobem ovlivňovat vlastně mínění druhých lidí. Jsou tady nějaké intriky. Třetí karta. Pobočníkův ortel. To znamená, že pobočník zřejmě přijde o život.
tady někdo velmi důležitý, který podcenil svoji situaci a mistr našeptávačů už o tom vlastně ví a může zároveň být tím, kdo se na tom podílí. Takže v té třetí záležitosti nemáte moc nadějných vyhlídek, protože tam jsou silnější ty skryté energie. V té druhé máte šanci se bránit a v té první je to o nějaké energetické ochraně a víc o takové vděčnosti. Když vytáhnu jednu shrnující kartu, o čem to dnes je, v téhle typické věštírně, máme tady královskou cestu. A je to karta západu zemí, která odkazuje k nějakému omezení. Tady tyto karty jako kdyby měly za úkol omezit trošičku vaše konání, abyste si lépe prozkoumali motivy druhých lidí a abyste lépe všechno promysleli, abyste byli schopni reagovat na energie nějakého zastrašování a energie na jeho našeptávání ve váš neprospěch. Tak jo, to byla věštírna s kartami z Hry o trůny a já se budu těšit na slyšenou příště.